Vítám vás a přeji krásný nedělní večer. Ve středu se odehrálo soudní jednání, které řešilo vleklý spor. Ze začátku připomínal souboj Davida s Goliášem. Starosta jedné malé beskidské obce se postavil proti těžařskému gigantu OKD, konkrétně proti existenci dolu Frenštát. Teď souboj finišuje a zdá se, že OKD v něm ku podivu nebude vítězem. Zmizí důl Frenštát z mapy republiky, obhajoba jeho likvidace i přežití v následující reportáži. Hrdinou v pravém slova smyslu může být i člověk, který se zdánlivě chová jen zcela přirozeně. Například pokud se jako rodič stará o blaho svého dítěte. Paní Marcela Rebernaková se, ač sama vážně nemocná, starala o svého autistického syna. Hrdinkou pro nás je proto, že za něj bojovala doslova do posledního okamžiku. Žijeme v době, kdy se mění svět. Otřepaná věta, kterou by asi podepsali lidé v každém století. Pro nás je ale dnes super aktuální. Na mnoha místech se bortí hranice a národy čím dál hlasitěji volají po své nezávislosti. Španělsko, Nizozemsko, Kanada, Spojené státy a tento týden aktuálně Velká Británie. Všude tam je otázka nezávislosti velkým tématem. Občas ve spravodajství slýcháme, že policie našla mrtvého a nezná jeho jméno. Většinou se dozvíme podrobnosti o místě nálezu, případně oblečení a tím pro nás diváky záhada končí. Pro kriminalisty ale v tu chvíli práce začíná. O případech dosud neznámých mrtvých z posledních dvou desetiletí natáčela Michaela Nová. Počátkem týdne se přehnala přes severozápadní pobřeží Mexika hurikán Odil. V rychlosti 180 km h hodině ničil budovy a vytrhával stromy z kořenů. Spustošilo luxusní přímořské letovisko Capo San Lucas. Událost v 60 vteřinách. Tenáře dnešních střepin všechno. Přeji vám hezký zbytek večera. Těším se příští týden touto dobou. Naschledanou.